Yeah. Go. Shit. Let's go, Zoo. Už to se padá, když to tyhle. Ha! Tohle kolo patří Ríšovi. No, to jste předrbali, ty tři vole. Kolik? 4-1, jo? Šura medáni. Nedrbej to! Kolik? 6-1. Sedm jedna. Ríšovo kolo. Co tam bylo, to by vstřílel. No, vidíte?
počkej, počkej. To je jasný. Kolik? Tě v prdeli? To už řeže do nohy jako prase. Nechceš to zalepit? Ale... Máš to nikdo zalepit. Je to tady, tady zranění těžké, krvácivý. Je to tam ještě, že vždycky žijeme, tak měří, že tady ta hrana přehodu toho. Takže tam není nadkreslený kurák, ale točený. Dobrý, dobrý. Ruka je hrozně nahoru, než? Ne, ne, co se zdá? Se říkám na hrávky kuči, ty vole, dávat si to. Ty krávo. Kuči, ty vole, to já se nakládač. Nekecej. To bude... Myslím, že jo? Ne. Deset. Kuci deset.